Dnes budeme mluvit opět o bráně X, budeme pracovat s bránou X a to je setkávání, které je v první řadě na tom citovém poli člověka a na myšlenkovém poli člověka. A to citové pole člověka je ten základ, ten podklad, protože to, ta myšlenka je vlastně laděná tím citem. Že ona má ten citový náboj. Tak budeme proto pracovat s kobretinkou. Ty jemnohmotné substance kobretinky, to jsme už prožili jejich otevírání. Brána setkávání. Jsme opět v té spodní části brány X. Že brána X je takto. A my jsme pod tím středem, jenom pro připomenutí. To z někoho se vypadala legrační, asi, že jsem se snažila dostat. Tak dobře, tak to zkusím teda ještě lépe, tak to vypadá to lépe, stejně hrozně, že? Tak, aby to bylo důstojné. Takže toto je brána X. My se nacházíme tady pod tím středem, pod tím... Tady nahoru jde teda brána, to písmeno V a my jsme pod tím sklopeným písmenem V v té bráně X. A brána setkávání je to, co je nahrávka karmy, toho karmického, spirálovitého, velmi pro nás třeba nepříjemné setkávání s někým, komu jsme ublížili vlastně, že jsme to nemohli napravit, nebo víme, že on nás z něčeho ať právem nebo neprávem obvinuje. Abychom zpracovali tu svoji spodní část brány X, která jejíž zpracování je nutné pro průchodkým bodem do té vyšší dimenze, do těch vyšších světů, je naprosto odpuštění, ale také pokora. Uvědomění si toho, že jsme v životě dělali chyby, že jsme ublížovali proto, že jsme třeba byli egoističtí nebo přehlušení jinými věcmi, kdy ta naše mozková kapacita, ta nervová soustava to nezvládly a viděli ty situace jinak, kdy jsme viděli ty situace jinak. My o některých těch svých prohřešcích víme, nebo o těch takových choulostivých možných setkáních s někým, kdy tedy nebo se za něco stydíme, nebo víme, že on se za něco stydí. Je to prostě těžké. A všechno, kde tedy jsou nějaké ty takové zádrhele, takové ty člony, takové ty háčky, tak oni i v té bráně X navozují to setkání. A aby to setkání proběhlo a nikoli jinudy, než přes bránu X nemůžeme jít totiž. Takže aby to setkání proběhlo správně, tak je nutno tedy dělat tady tento úkon, uvědomění si tady této reality. Pokud se nám ve vědomí ty situace objevují, tak je to dobře. Je za to nutno také prosit. Prosit za ty momenty, aby se nám ukázali. Ale i takto obecně, když se nám neukazují, tak pokorně si přiznat, že jsme tedy dělali chyby a zraňovali nebo nepodali tu pomocnou ruku nebo dali příčinu k nějakému rozčarování. Ať to tedy bylo naší vinou, nebo si to ten člověk myslí, jenomže ta clona tady z harmonie je a má se dořešit. Takže je to tedy ta brána setkávání tady s těmito lidmi, která má být na výměnou, krásnou výměnou za tu karmu.
za ty karmické osudy nebo za ta karmická setkávání. A my se na ní máme připravit to pokorou a otevřenou náručí a přímým pohledem do očí těm lidem, do duchovních očí, tady těmto lidem. Být připraveni, ať je to pro nás třeba nepříjemné, trapné, nebo pro ně eventuálně trapné. Tady to setkání musí být, ta možnost toho setkání a doladění, protože jsou to třeba lidé, kteří už odešli na takzvaný druhý břeh, anebo již se s nimi nemůžeme setkat, protože ani nevíme, kde jsou, nemáme tu fyzickou možnost toho setkání. Ale další věc je také to, že ještě v nás hraje roli to naše lidské, že nás něco táhne zpět. Že víme, že ani jeden, ani druhý nejsme na to připraveni. Protože to není nějak duchovně doladěno. Každý na to má jiný pohled. Aby to prostě nebylo konfliktní, takové jako nějaké dorovnávání. Aby naopak se tam zase nerozvířil nějaký ten starý konflikt, který by se, nebo nějaké staré nedorozumění, které by se prohluboval. Takže toto jsou takové věci, které nás mohou držet zpátky, třeba i od pokusu s někým takovým navázat kontakt. Protože se ještě nevidíme duchovně a není, když to duchovno tak nepůsobí, neuhlazuje ty hroty. Takže brána X je plná, posetá těmi pomyslenými, ale reálnými těmi políčkami, platformami. Spoustou těch platform, kterou každý z nás má, když si tu bránu X svoji uvědomíme a vstoupíme tedy do toho prostoru pod tedy tím bodem, tím průsečným bodem, tak každý z nás se tam nyní uvědomíme a vnímáme ty platformy pro ta setkání, která by se jinak vyvíjela v karmická setkání nějaká, kde tedy nějaké to dotažení nebo dořešení, uhlazení nějaké situace, omluva, úsměv nebo prostě něco chybělo a je tam. Takže si je v tom svém ve své bráně X uvědomujeme. Zase, když tady toto děláme, děláme to také zástupně, aby to mohli v nějaké realitě prožít všichni lidé, tady tuto bráno X. Aby jim to, protože nikdo už nechce prožívat ty karmické osudy, že? Takže aby tady toto v nějaké formě vědomí mohli prožít. Třeba v tom posledním záblesku, ale již je tady ta brána X vytvořena a ten úkon vytvořen. Ten model tady tohoto vytvořen, skrze který oni potom mohou také projít. Takže s pokorou si uvědomujeme své nedostatky a existenci tady těchto skutečností, když si na ně na všechny nemůžeme vzpomenout. Nebo ještě naše to podvědomí se brání na všechno vzpomenout. Nechceme se tak moc stydět. Třeba. Nebo nechceme tak moc být na rozpacích. Ono to také mohly být takové situace, kdy jenom prostě ta situace vyvolává rozpaky. Ale ty lidi nějak tak od sebe, nedošlo tam třeba k nějakému provinění, jenom nějaké takové rozpačité, výrazně rozpačité situaci, kdy těm lidem něco právě brání z toho, ten pozůstatek k sobě přijít a podat si ruce a obejmout se. Protože se jeden za něco stydí, nebo oba dva se za něco stydí, nebo necítíme se v tom pohodlně tady v těchto situacích. A děkujeme Bohu tady za tuto možnost, tento dar, vyrovnávání tady těchto nešťastných našich příhod, příběhů, aby byly uzavřeny důstojně.
Uvědomujeme si, že se stavíme na každé to políčko toho setkání s někým pro každého individuálně a otevíráme náruč. A odmítáme ten takový stud, který brání. Přijímáme tu touhu dorovnat. Protože ten stud, on trochu s tou pýchou nebo s tou hrdostí souvisí. S takovou tou hrdostí, která brání tomu vyššímu. A stojíme na každém z těchto políček s otevřeným srdcem, pokorně a s otevřenou náručí. A uzavíráme každou tu situaci tam, kde tedy nám bylo ublíženo nebo v nás byly vyvolány nějaké takové rozpaky, které ten náš život poznamenaly. Prostě cokoliv, co náš život poznamenalo, nikoliv krásně. A nabízíme to smíření. Smíření energií. Protože někdy došlo jenom ke střetu energií. Třeba, že ti lidé, že jsme si nebyli sympatičtí. Ale k tomu zajskření došlo, nedošlo tam k tomu vyrovnání a stejně vlastně by ta karma na základě těchto jiskřiček zas někde pokračovala. Prožíváme. Zveme každého toho člověka, kterého se to týká, na tu patřičnou platformu ve své bráně X. A uvědomujeme si, že na každém tom políčku řešíme vše důstojně. Čelem k té situaci nabízíme náruč i ruce ke smíření. Své myšlenky ke smíření, k urovnání, k zapomenutí, k důstojnému započetí nového vztahu, nových situací. Protože tady toto jsou právě ta políčka v nás, která nám signalizuje, že se s někým bojíme setkat. Z nějakého důvodu. Nebo jsme se báli setkat, že to pro nás není příjemné. Že člověk raději třeba přejde na jinou stranu, nebo se snaží na některé místo nejít. A nebo když si je toho vědoma, že to touží napravit, tak toho člověka zase nemá, když už je tak statečný, jako tak zralý tady tomuto čelit a tady tyto situace spravit, tak potom už ten člověk není k mání, takzvaně. Nemůžeme tak učinit. Takže otevíráme si každé to políčko tady k tomuto setkání a stavíme se na ně s tou myšlenkou té připravenosti, té pokory, ale také důstojnosti, pozvání toho člověka s omluvou, s prosbou o odpuštění, anebo s naším odpuštěním a vyjádřením, tedy té tolerance k tomu, co ten člověk dělal, a zhovívavosti. Ona ta kupretina nám ukazuje, že máme neustále být připravení v tom citovém poli, v tom ušlechtilém, kdy vnímáme toho člověka, že i on prostě to smíření buď to nyní chce, anebo bude chtít, protože i on by bez něho bloudil.
pořád ten tón a disharmonie by v něm byla a stejně by nemohl někde spokojeně úplně usínat, nebo si snít, nebo žít. A toto je ta naše kolektivní, symbolizuje. Nyní jako nemluvím, že ta kopretínka má ty energie, ale já teď mluvím o tom, co ten květek kopretíny také symbolizuje, když jsme mluvili o tom citovém poli, že symbolizuje to jednotné, kolektivní citové pole člověka a to naše setkávání v tom středu. Tady v tomto případě zase ten symbol trochu promění. Aby bylo bílé, aby bylo zářivé, aby to bylo čisté, krásné, sluneční. A já teď navrhuji udělat tu hru dětství teď, protože my jsme těmi políčky to teď definovali. Nebudeme trhat vždycky kopretinky, vždycky já se jenom dotknu její hodně, ale muži budou říkat, budeme říkat, mám mě rád, mám mě ráda, žádné nemám, protože tady je to už jasné, v té bráně setkávání, tam prostě nic není a budeme si tu kopretinu takto energeticky seba, ano. Takže já začnu tady od toho, tady s tím malinkým, to trošku potom prohnu, abych to poznala. Tak, ten výteček zvednutý, teda řesteček. Takže meditujeme, ano. Mám rád, mám je rád, nebo mám ráda, mám je ráda. Muži budou mluvit za mužský princip, budou říkat mám rád, mám je rád. A my budeme mluvit za ženský princip, mám ráda, mám je ráda. Vlastně jako za to celé lidstvo a meditujeme vždycky o tom. Takže vydám ten první listeček na tom. Mám ráda, mám je ráda. Tady broučka na konce. Mám ráda, mám je ráda. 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 Já očekám úplně jak ta srdce těch žen, se kterými jsme měli konflikty, těch mužů. Protože my to děláme dohromady, takže to děláme s tím mužským principem. A protože ta čeština je taková komplikovaná, to by se těžko dělalo. Takže my to samozřejmě my ženy nezaměřujeme jenom na ženy. Ale já vnímám již hodně tedy v tom citovém poli nádherné, nádherné reakce. Krásné. Je to nesmírně silná. Mám ráda, mám mě ráda. Mám ráda, mám mě ráda.
Mám ráda, mám je ráda. Mám ráda, mám je ráda. Mám ráda, mám je ráda. Mám ráda, mám je ráda. Mám ráda, mám je ráda. Mám ráda, mám je ráda. Mám ráda, mám je ráda. Mám ráda, mám je ráda. A poslední. Mám ráda, mám je ráda. Já jsem hned při těch prvních hlíčcích viděla znovu zesílanou tu jemnohmotnou substanci v tom válečku. A teď je teda úplně nádherně roztočená, když jako my nemusíme uvolňovat tímto, ale vůbec, že energeticky my pracujeme, tak samozřejmě ta kytička na to reaguje. No je prostě nádherná. Teď energeticky krásná, dělá nádherné kruhy kolem, tak to dokola šíří zase komunikačně do všech stran. Jako. Z toho, ale ne z každého toho lístku, ale z kruhu, z toho jednotného kruhu, tak to vytvořeného. Takže zatímco budu mluvit, tak si můžeme takovou prýtlinku poslat, ať si ji každý užije, se na ní podívá. Ono, i když se podíváte i na ten celý stonek, tak nádherně tam prostupuje nádherné světlo toho prýtlinko. Krásné. Je to cesta setkávání. Brána setkávání. To setkávání, to je vlastně brána smíření také, že? Protože jestliže se s někom jdu setkat a nechci vyčítat, ať se podat že ruku, tak je to brána smíření. Odpuštění ještě samotné neznamená smíření totiž. Odpuštění je, že tomu člověku nedávám, není tam to přání, aby za něco byl potrestán, nebo že já mu budu vyčítat. Ale to smíření, to je spolupráce. Takže to postavení se na to společné políčko pro nějakou aktivitu, že ti lidé od sebe zase, si neřeknou odpuštím si a jdou od sebe pryč, ale že je to tam energeticky tak vyváženo. Že a ono to bude nějakou dobu trvat, ta brána smíření, ta brána setkávání. Protože se týká samozřejmě i těch setkávání po nějakém provinění, tam, kde tedy jeden člověk hodně odpouští. A od toho duchovního člověka se požaduje, aby tu platformu v té bráně X vybudoval. Ve vědomí, do vědomí lidstva dál, že tam, protože my již jednáme také jako za sebe, jako za celek. My spějeme do individuality toho citového, nádherného prožitku a tvůrčích schopností, ale stejně s tím spěním do té individuality spějeme zároveň do uvědomění si těch kolektivních energií. A jejich dopadu na život člověka, vůbec na život celého vesmíru. Takže ta brána setkávání je vlastně brána smíření a to je počátek k přátelství, k zahájení přátelství. Že na té platformě ti lidé spolu prostě zůstanou. I když třeba budou v jiných světech, ale budou se dál snažit od té zrušené disharmonie tam vytvářet větší a větší harmonii. Ne, že tedy si jenom potřesou to vzání a odejdou rychle zase prostě od sebe pryč. Protože právě ta karma byla, že od sebe nemohli jít, protože museli prožívat ty
nepříjemné osudy spolu, něco si navzájem neustále vyměňovat, vyříkávat, něco řešit a tady ta brána setkávání, ta brána smíření, to dává v rámci té spolupráce možná nějaké toho harmonického propojení a spolupráce. Jak to každému z nás sluší držet to kopretínko. Na každého, když se dívám, jak je držíte.